200. To je můj budget na všechno jídlo, pití a suplementy, který si dneska dám. A můj cíl přežít jako fotbalista, udělat za omezený budget co nejlepší jídelníček. A ty se na konci videa dozvíš, jestli se mi tahle výzva povedla, anebo jsem úplně zbankrotoval. Když jsem byl student, měl jsem dost omezený budget. Počítal jsem každou korunu, schovával účtenky a zkoumal, kde jsem přeplatil a kde se dá naopak ušetřit. A právě v téhle době jsem se naučil několik triků, jak na stravě ušetřit brutální prachy. Jednak se tady ty triky během videa dozvíš a taky doufám, že mi tady ty triky dneska zachrání zadek. Ale teď mi drž palce a dneska nejsem ohladěn. Budget 200 jsem si rozdělil mezi 5 jídel. Každý z nich by nás mělo vyjít na nějakých 40 korun. K snídani jsem si udělal tuhle anabolickou podzemní kaši, snad to nevyleju, a je rychlá, dobrá a hlavně plná živina. Celá mě vyšla na nějakých 51,73 koruny a má docela solidní makra. I když se může zdát, že 51,3 koruny je docela dost, tak vzhledem k tomu potravinám, který tam máme, tak to zase tolik není. A je to fakt masivní porce. A důvod, proč jsme na té snídani v takovém množství, v takové kvalitě nepropálili takový prachy, je, že jsem se snažil v obchodě hledat ty nejlepší potraviny v poměru cena výkon. Jdu na to. Haha, mám tady pomocníka. Mlíčko. A by the way, mlíko je spolu s proteinem jeden z nejlepších zdrojů bílkovin v přepočtu na koruny. Jinak pravidlo číslo 1, když chceš ušetřit, co není ve slevě, to neber. Jasně, nejde to vždycky, jako třeba u toho řeckého jogurtu, co jsme se dneska vzali, ale když sleduješ slevové letáky, víš přesně, kdy nakoupit chytře. A když už jsme u toho, každý týden dává na Hero přehled desítek potravin v akci přesně podle slevových letáků jednotlivých obchodů. Takže už u prvního nákupu ušetříš víc, než kolik tě stojí jeden odběr. Máme tady mrkev, to by si měli pořídit nějaký oříšky. Mámhle tuhle alej budeme úplně ignorovat. Radši. No počkej, ono to, že jo, nezaregistrovalo to koření. Musím zavolat. Můžu vás poprosit? Po téhle kaši, vzhledem k tomu, že stála 51,73 koruny, nás zbývá nějakých 148,27 koruny. Na celý zbytek dne. Na 2 svačiny, oběd a večeři a taky všechny suplementy. No a když už jsme u těch suplementů, ráno jich beru hned několik. Prvním z nich je kreatin. Ráno ho beru nálačno, na to nezapomenu. A je to jeden z nejprozkoumanějších a nejbezpečnějších suplementů pro sílu, výkon, regeneraci, rychlejší sprinty, zkrátka must have téměř pro všechny sportovce. Omega 3, protože většině lidem chybí pro sílu, imunitu a hlavně regeneraci. Dčko, protože slunce teď během zimy není absolutně tak silný, aby jsme nějaký Dčko vytvořili. A proto většina sportovců během zimy má Dčka nedostatek a já jsem na základě posledních krevních testů toho Dčka taky neměl extrémně hodně. Takže Dčko beru po snídani. No a taky poloviční dávka multivitaminů jako taková pojistka, že mi v té stravě nic nechybí. Jo, jinak díky kódu Honza10 máš na všechny komplex suplementy, který sám navrhuji 10% slevu, takže tě vyjdou ještě levnějc. Kuřecí maso z celého kuřete, zelený fazolky a rejže. Pravděpodobně úplně nejlevnější jídlo, co tady dneska budeme mít. Ty kuřecí prsa jsou pěkně draží. Tady to taky. Počkej, co to tady máme? No jo, ale úplně nejlíp vychází tohle. Celý kuře, protože řízky, stejně a kuřecí, jsou většinou hrozně drahý, ale celý kuře, když ho upečeš, tak to ti vyjde na pár korun. A samozřejmě rýže. Jasný, na jednu tě to vyjde míň, 54 korun, ale na dávku je to 137 korun za kilo. A když si koupíš pořádný bagel, a tady ten je v akci, tak to máš mnohem levnější. Já jsem se dneska rozhodl nešetřit, ale je v akci. Takže vezmeme extra panenský olejový olej, používám ho v kuchyni poměrně často, samozřejmě jde se na v lepší kvalitě, ale kompromis. Bereme cibuli. To je nějaký gigant. Česnek. Tohle není česnek, ten se tady zatoulal. Tenhle celý oběd mě vyšel na nějakých 36,11 korun, což znamená, že mi zbývá na celý zbytek dne 2 svačiny, 1 večeři a všechny suplementy 112,6 korun. Jako ten klesající budget mě znervozňuje, ale myslím si, že jsme na dobrý cestě. Akorát se balím na trénink. A pokud si před tréninkem nabudí, sáhnu pro pre-workoutu, kávě nebo yerba mate. Každý z nich má svou výhodu, ale nejčastěji si dám pre-workout s kofeinem nebo bez. A vzhledem k tomu, že mám dneska omezený budget, beru kávu. Samozřejmě doma. Doma mě totiž takováhle káva vyjde asi na nějakých 4 až 10 korun. Návaznosti na tom, jak kvalitní tu kávu máš.
a jestli se jdeš v akci. Nicméně venku ti vyjde klidně na 40 až 60 korun. Na což se váže jedno z pravidel. Nevyhazuj prachy za zbytečnosti. Tohle. Oh. Yes. A dostal jsem před gymem ještě hlad, klasicky. Takže jsem se rozhodl, že si dám nějakou svačinku, kterou rychle strávím, dáme nějaký snadno stravitelný sacharidy. Nejlevnější, co jsem sehnal, 2 mandarinky. Přítelkyně zabije za to, jaký tady bude bordel v tom autě. Miluju, jak mandarinky voní. Dobrý, ne mandarinky. Gym mám za sebou. Bylo to nechutný, dneska mi to vůbec nechutnalo, ale jdeme domů a pořádný, anabolický, potréninkový shake. Za tohle smoothie jsem dal asi 38,38 koruny. A jsou mě všechny potraviny, které už většinou znáš z toho, co jsme dneska nakupovali. Protein, kefír, mlíko, med, skořici, kako, jedna z nejlepších superpotravin, chia semínka, ty jsou předem odmočený, stejně jako ovesní vločky. No a samozřejmě nám zbývá ještě večeře. A jestli jsem koukal správně, tak nám zbývá ještě 69 korun. To bychom se teoreticky mohli vyjít. K večeři jsem si připravil masový koule. Měly to být kuličky, ale jsou to obrovský koule. A s rejží a rajčatovou omáčkou a bylinka. Koření samozřejmě stojí 0,0 nic. A v přepočtu bazalka, bobkový list a co potřebujeme ještě? Oregano. Kde je oregano? Oregano. Směs hovězího a vepřového koření vyjde na 0,0 nic, olej už máme, rýži taky a trochu jsem se rozšovnul z Grana Padano, levnější, ale pořád super verzí parmezanu. Ta nám dá extra vápník pro silný kosti, co jako sportovec potřebuje. A teď přichází chvíle pravdy. Kolik stála tahle večeře a vešel jsem se do našeho budgetu 200, tak si vezmu své poslední 2 suplementy. Horčík a ashwagandu. Horčík klasika, jestli mě už nějaký ten pátek sleduješ, tak víš, že je to jeden z minerálů, který u sportovců má fakt smysl, většině lidem prostě chybí. Já dávám 3 kapsle 60 až 90 minut před spaním. No a ashwagandu tak beru vždycky 2 až 3 měsíce v období zvýšeného stresu, kdy se ukazuje, že poměrně efektivně dokáže snižovat právě stres, úzkost a zkrátka pomáhá ti s tím stresem pracovat o něco líp. Dávám 1 kapsle. Ale co ten budget? Uvařili jsme bombastickou snídani, oběd, dali si svačinku před i po tréninku a večer jsme se pořádně nadlábli. Do budgetu jsme započítali i suplementy, který sportovec prostě musí většinou taky brát. A co nám z toho vzniklo? Jídelníček pro 75 kg sportovce. Víc než 3000 kalorií, 160 g bílkovin, 370 g sacharidu, 80 g tuku a 50 g vlákniny. Z hlediska maker naprosto ideální. Máme tam dostatek energie pro tréninkový běžný den, dostatek bílkovin pro budování a opravu svalů, dostatek sacharidu 5 gramů na kilogram tělesné hmotnosti, víc než dost. Máme tam dostatek zdravých tuků a taky dostatek vlákniny pro zdravý trávení, se kterým má dost sportovců často problém. Ale co ta cena? Musel jsem to spočítat. Snídaně víc než 51 korun, oběd 36, svačinka 4 koruny, post-workout shake 38,38 koruny, večeře cca 60 korun, suplementy 53 korun a to je celkem 239,47 koruny. No, zbankrotovali jsme. Do budgetu jsme se o nějakých 40 korun nevešli, ale zase na druhou stranu během toho nákupu a přípravy jídla jsem udělal pár chyb. Třeba ovesní vločky a řecký jogurt nebyly v akci a na to bychom mohli ušetřit další koruny. Zelený fazolky nakonec nebyly tak levný, jako jsem si při nákupu myslel a na tu porci vyšly na 12,8 koruny. Což kdybych bral třeba mrkev v akci, tak se dostaneme na čtvrtinu ceny. No a hovězí maso k večeři bylo sice fakt dobrý, ale za 33,7 koruny nebylo úplně nejlevnější. Nicméně zas na druhou stranu se nám podařilo vytvořit fakt dobrý jídelníček, kde nechybí žádný makroživiny, bílkoviny, sacharidy, tuky ani vláknina, ale nechybí tam ani žádný vitamíny nebo minerály. A může to být jídelníček, který ti z dlouhodobého hlediska fakt dodá to, co potřebuješ. A možná taky ponaučení, i když jsme se nevešli do budgetu, tak do kvalitní stravy se opravdu vyplatí investovat. A jestli chceš hrát jako profík, tak bohužel nemůžeš čekat, že tu profi kariéru vybudeš na rohlíkách s paštikou.
Takže se vidíme u další výzvy, doufám, že tentokrát ji splním a pokud se ti tohle video líbilo, nezapomeň dát odběr, like a zapni si zvoneček, ať ti další videa neuniknou. Čus!